Pozvali jsme pana primátora, aby nás seznámil se svojí vizí Prahy, tedy s tou budoucností, a také nám trochu řekli o svých konkrétních plánech, které má na další své primátorské období nebo působení v magistrátu. Ve středu 15. února v Centru současného umění DOX v pražských Holešovicích se uskutečnila debata s primátorem metropole Bohuslavem Svobodou. Téma bylo, jaká je vize Prahy. Diskuze se zúčastnili také inženýr architekt Adam Gebrián z občanského sdružení Městské zásahy, bývalý důstojník BIS Karel Randák z nadačního fondu proti korupci a koordinátorka sdružení Pražské fórum magistra Alena Rybníčková. Večer moderoval komentátor Hospodářských novin Jindřich Šídlo. Přítomná veřejnost v přeplněném sále si vyslechla plnohodnotné příspěvky jednotlivých účastníků diskuse. Alena Rybníčková poukázala na úskalí občanů, kteří by se chtěli angažovat v záležitostech města. Praha je plná lidí, kteří by rádi něco dělali, ale problém je v tom, ne, že by se tady opravdu nezajímali, ale protože nemají prostředky, jak by mohli být pořádně slyšet. A zejména prostředky, jak by mohli své nápady realizovat. Myslím si, že to je obrovský potenciál a my bychom teďka měli hledat komunikační kanál mezi těmi neziskovkami a občanskými sdruženími mezi sebou, aby se mohli radit. A mezi těmito občanskými sdružení, občany a radnicí. Před měsícem a půl radou a potom následně zastupitelstvem prošla velká změna ve prospěch občanů. Občan může přijít na radnici, na zasedání zastupitelstva jednou za měsíc, položit dotaz veřejně. A tento dotaz bude veřejně zodpovězen. Jak otázka, tak odpověď jsou ve stenozáznamu, taktéž i ve videozáznamu. Ale přesto si myslím, že těchto 45 minut za měsíc je málo. Vy jste nám na konci minulého roku přislíbil, že s námi budete dělat pravidelné debaty jednou za měsíc. Což se také od 8. března bude realizovat. Jednou za měsíc pan primátor bude přístupný online, na online chatu, na takzvané online interpelaci od 10 hodin na stránkách Pražského fóra tento dialog proběhne. Takže na ty, na které se dneska nedostane k dotazu, můžou využívat jednou měsíčně tento online kanál. Ale stejně je to pořád málo. Ta debata by měla být doopravdická, nejenom otázka-odpověď. Najít nějaké místo, nějaký prostor, kde by tato debata mohla být, kde by mohla vznikat a kde by ta debata byla opravdová. V průběhu diskuse došlo i na problematiku Prahy 7. Primátor zmínil plány ohledně ostrova Štvanice. Občan Prahy 7 Vojtěch Mašek se nestotožnil s finančně náročnou stavbou bazénu Šutka, o kterém bohužel rozhodl magistrát, na úkor chátrající šlechtovy restaurace v pražské Stromovce. Šlechtovka versus Šutka, na to jste chtěl reagovat, na Šutku. Šutka, když jste nedělá, tak taky spadne, protože ten projekt založili tak, že tam jsou na tom svážně. Je to odkopaný a jsou na to daný základy, který když se nedodělají, tak to celé sjede po tom svahu. Já nic nehájím. S prominutím, ty problémy jsou opravdu stejné nebo mají stejný rozměr, ale když jsem na Praze 8, tak budu slyšet, dostavte Šutku, nechte spadnout šlechtovku. Když jsem na sedmičce, dostavte šlechtovku, nechte spadnout Šutku. Těch názorů já po těch Prahách slyším strašně moc a když budu na Praze 3, tak mi řeknou, nechceme vůbec nic a chceme něco jiného, co je tady u nás. Já znovu říkám, nejsem tady o toho, abych hájil to, co bylo naplánováno dřív. Já jsem jenom od toho, že se musím snažit. Že se musím snažit s těmi prostředky zacházet tak, abych zabránil dalším malérům, dalším škodám, abych racionalizoval tu činnost toho města, protože nedostavení Šutky stálo každý rok vždycky dalších 50 udržovacích milionů za to, aby se to zakonzervovalo. Ten problém šlechtovky je problém, který já jako leteňák vnímám velmi silně, ale nemohu s tím nic dělat prostě proto, že když na té dlaní není, tak tam není.
A ta validita nebo ten význam toho, co je důležitější, rozhoduje zastupitelstvo. To něco prohlasovalo. To něco prohlasovalo v počtu těch všech zvolených zastupitelů a tak to prostě je. Investice do nekvality je špatná investice. Zeptejte se 100 lidí ze 100, vám řekne, Šlechtovka je prostě úžasná věc, do kterých se vyplatí investovat, Šutka je blbá věc, do kterých se nevyplatí investovat. A teď nemluvím o žádném rozpočtu, o ničem, to je prostě fakt. A zvlášť, když máte malé množství prostředků, tak o to víc musíte rozhodovat, do čeho je teda sakra vložíte. A jednoduchá poznámka, za 50 milionů korun se ta Šutka dá doopravdy rozmontovat, že tam nezbyde nic. Možná, že vám to někdo rozmontuje i zadarmo, podle mě. A máte to problém, bude tam volá plán, jako prostě. A je to v pořádku a už se do toho nebude muset nikdy nic investovat. A nakonec došlo i na široce medializovanou kauzu výběru nového sídla radnice Prahy 7. Na Praze jsem se dlouho žil, nahoře na Letní, ale chodil jsem do La Guardia reálné gymnázie. Tak a já se vás tam, protože tady na Praze 7 teď běží, mimochodem, když jste sem přicházel, možná jste si toho všimnul, velká petiční akce místních obyvatel, kteří požadují referendum o nové radnici. Nikoliv o obsazení, tam máte starostu Ječmenka, ale o místě radnice, protože radnice má být přesunuta z objektivních důvodů a zdá se, že má vyhrát tady objekt, který sice ještě nestojí, je nesmírně velký, ale za to k němu nejezdí žádná MHD a má stát miliardu. A lidé tady, aktivisté, požadují, aby lidé o tom mohli hlasovat sami. Kdybyste byl občan Prahy 7, podepsal byste tu petici za referendum o té radnici? Kdybych byl občan Prahy 7, a nebyl jsem svázán závazky, kterými jsem svázán, tak bych to podepsal, protože podepsal petici, to je tak, jako podepíš Duda. Ten projekt té radnice je velmi, já musím mluvit diplomaticky, velmi diskutabilní. Jo? Je otázka, jestli to není zásadnější slovo, než podepsat petici, z mé pozice říct, tento projekt je diskutabilní. Je to takový vzkaz na radnici tady. Jo, takže byste proti tomu, můžu to tak přeložit. Ne, nemůžete. A hlavně tam nesmí teda takový titulek na ten článek. Protože už to vidíte, bude headline, primátor stojí proti Praze 7. Ne, tam bude ještě jiný, já mám takže primátor zásadně odmítá radnici tady 7 a vyzývá starostu demisi. Nebudu zdržovat, Adam Gebrián na téma architektu. Jedná se o podpisy k referendu? Ano, podpisy, samozřejmě, je to žádost lidí pro to, aby bylo referendum. Podpis k referendu, ano. Které musí být samozřejmě řádně vyhlášeno. Já myslím, že primátor řekl jasné slovo, že souhlasí, že to nemá být.